This is Viceroy Leader requesting takeoff clearance. Over. Clear for takeoff. Viceroy Leader taking off. Out. Ready. Jednička, jedu. Dvojka. Dvojka. Jednička, točím doprava. Podél řeky. Dvojka, kopy. Pětka. Směrem na jich, tam se to nějak mele. Odklzuji. Na třetí vidím dva naši úrovni asi. Jo, letí směrem na sever, jako kahnemu. Jdem ho prověřit. Dvojka, rozumím. To devítky. Olej si bacha, za tebe. Asi rozumím. Teďka. Točím. Breaknu na druhou. Je za něj někdo? Točím za 109. Úplněm. Jo, já jsem měl jako per, znovu přelít. Jeden hluzí. Dostal palivo ten můj a vypadá to, že padá. Nechávám. Jeden hoří tady. To je čistý forester. Rozumím, ten můj asi padá. Má ještě někdo kontakt s nepřítelem? Negativní. Teďka negativní. Negativní. Takže zpátky k Nimegenu. Tak mám smysl ten můj teda. Někdo jde bez podvozku a podvádím teda. Dík. Letiště na dohled. Ježiš, jau. Celkově takové pohodové letadlo je to. Jo. Jednoduchý ovládání.